Когда такое? Но. Mikey! A nestalkoval. Zus. Ale... Ale tak mi to vzalo na začátku, jeden jsem si to našel vůbec. Ty vole. Já jsem. Je pomalej, takže... Ale oni mu zvedli speed vlastně u té té jednice. Zvedli no. Na 4-4. Už to není takový easy quickie. Oh, grim. Ty vole. Nice. Ty hajzle. Mm-hmm. Nech tam genu, nech tam genu. Tu jste stejnej hak jak Didi. A jo. Tak ne, ne, nejdu, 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 k vám, tady někdo machá. Ty vole, skoro jsem byla, vole. Tak to jsi měla říct? Češtětě, no. To by nedalo asi. Takové orgazmy se v tom nevyznám. Grim. Tady by hodil. Či. Tak vám za tu rolku. Jo, u toho genu, kope. A do kope. Sosa jak svině. Sosa tebe, no. Tapek je hluchý, vole. Jo. Šel v main, je do mainu. Co je? Už je tady. Má bych bo, nemá. Nemá. No, problém je v tom, že já nejsem moc nasátej, takže to by mi jich... Macho, vrátil se. Ježíš, ty vole. Jak to teďko je, že když stalkuje z dálky, tak má víc nebo z blízko? Má z dálky? Z dálky má víc. Je, on má skor džuky, jo. To jste milené. Last minu dostal. No takhle, já musím se směš měň. Ne, jemu. Proč by si sem chodil, kurve? Proč by si sem chodil? Ty tady nic není, vole. Čumí na vás. On ho promáh. Na mě se asi nabíjí play with your food, si bych řekl. Jako on jde přímo sem, jako děláš si prdel. Jo, na kopeček. Je nějaký gen tamhle. Tady jsou dva, tamhle jeden, takhle hele. Já jdu potom jednou, no. Prošla kolem. Ne, toho, tohle, to bylo. Máš to tam? Jo, mě neviděl. Ne, fakt mě neviděl. Vrací se, jo? Odešel. Strašně malý, ten rádius, ten v té věci. To nevadí, máš tam. Nice. Máš tam bránu? Mám, ale ty. Máme hru, vole! No tak pojď. Takovou dobu, vole. Dělej, vole. Že jsi kliklej někde v piči, jsem chtěla odejít, vole, a nebudejdu. A to Myers. Myšánek? A má letála, nemá. Má? Jo, má. To se bylo dost taky už, toto je. Dekan hůku, no. Vůbec nestalkuje, nula, běž! Ah!
bys tam zůstal, vole. Chuj, do země nebyl. Co? Jsi mi do země, ale aspoň myslím, ten hák tady tam byl. Jo, tam ten... Tam byl hnedka, vlastně přímo. Jo. Bys nestal, kule, vole. Dobře jsem se tam schoval za tou krabicí, no. Tak má si ty jedničkový, jo. No, tak vidím hovno. To jsem chtěl být na kraj, jo. Je tady. Tady. Počí se tam okola. Trcel to. Tak proto. Kam 4,4 metrů za vteřinu a dream. To bude tady. No, hledám. Já odstalkuje, no, má zrcátko. Ty jdeš za budůvkou? OK, tak to máte čas, já zkusím zachránit ještě tu kloretu teda, no. Byl otočený za tak blbě. Ty vole, on jí nese na zádech a mě dohnal ten hajzel. Škoda. I tried. Já pak musím taky vyzkoušet. Majerse. Kde jsem? Co si děláte? Jo, vypatilo se to. No, to ještě tři geny jenom do chuje. Ty se následám mě, bacha, tak vám. To je přesně. No běž, utíkej, mě neviděl. Tak neví, ne? Na chvilku mu to nedocházelo. Gruna. Zase teď jsem se takhle cítil, jak jsi tam teď poslal blurb. Ale on mě neviděl, neviděl mě, no. Ale logicky, když jsem tě anuknul, tam tak jasně se tam musíme. Jde ke mně. Lidi, ho musíš ho zungat. Again, blast mine, no? Jo, získala ti čas, budu v kap, blast mine, no? Jo, no to je na hlčích třeba 5 vteřin, no. To docela zabere, musí to zabere. Jde k vám. Teď jako ho toho anuknul. Tak chodíš. Nazdar, Jiny, jak ti visí? Pokopal to. Tak vám zas. Jo, jde. Jde jo. Jde přímo. Budem do p***. Zdrajte. Tak, teď tu jdeme obráceně, teď si ho nalákám na sebe já. No, kde? Je tam blast, ne? Kam si ho lákám na sebe já? Ty vole, já zrovna jdu tam, kde je kurva. Strom, ještě mi tady hrníček vás zajímává, míš? Červená, už se mi červený záda. Ještě jeden gen, ale jako. No těsně, to dáš. To prdeli. Tam killer shot. Ale to ještě je. Akorát mi skončila baterka, lol. Potřeba bych nějakou jinou paletu, tady už je rozbitá, jo. Jsem v mainu, tam je paleta. Tam je. Trošku potřískujem. Ztratil jsem ho. Jo, jde sem, do p***. Jo, už ho vidím, je tam, no. Bez lagovat, ježiš, to je píču. Tak už není kam se schovat, ne? Jo, je tady paletaž. Zdělám.
má ještě ten, jo. Ne, to byl ten. Já myslím, že má jenom Years, ale to bylo. Stalking se šel podívat, kam jdu. Tak, rychlej už, pane. Hello there. Yeah, z druhé strany. Jo, tam byla nějaká červená stříkačka nebo něco. Až tak, ale to koukám. A pojď. Tak chvilku. Ježišmarja, tady strom. To jsi ve stresu. Jam. Děkuju. Páně, máš bodíky za healy? Jo no, recovery. Recovery. Co je, hraješ Michael Jacksona, vole, na piči? Jo no. Pojď do tý palety. Na jakou stranu? To je jedno. A už to teď nedám. Jo, on to otočil, dobrý. Pojď dovnitř, tak to dropnu. Ty vole, ty máš nějak málo? Nemám málo. Tak teď se musíš 5 minut chasovat, to je zlato. Ježiš, no tak to jsem v píči. To bokno neskáke. Ne, já vím. Tak musím. Za okno dostala, no. A přitom ty killeři se dají chasovat, ty vole, ne, že ne, jako. Cože? Říkám, že jsem teď prakticky chasoval dvě palety, ty vole, 5 minut. Nevím, no. To je strašně takhle umírají. On měl vanity, on měl scratch. To znamená, že to, ale proč by si zbral na... Tier 2 máš na sadu během... Nebudeš si přece vyjistit memoriál, který potřebuješ na tier 3.